Vychystávání více objednávek současně. Ukážeme si, jakým způsobem kontrolovat obsah zásilky pomocí mobilní aplikace Balíkobotu. Máme tady takový improvizovaný skládek. Jsou v něm 4 navzájem různé produkty. Každý ten produkt je jeden tenhle papírový ústřižek. Máme tady expediční klec se 4 krabicemi, což jsou ty krabičky od margarínu. Každá krabice je jedna objednávka, to znamená, expedujeme 4 objednávky najednou. Každá krabice na sobě má pořadové číslo, čárový kód s číslem objednávky, po případě může být i barevně odlišena. A máme tady 4 regály, ukážeme si potom, jakým způsobem expedovat přes skladové pozice. Máme tady modul Balíkobotu pro pohodu a máme tady mobilní aplikaci Balíkobotu. Já tu kameru vrátím zase zpátky, abychom měli celkový přehled. Tak. V Balíkobotu si načteme 4 objednávky z pohody, zobrazíme si k ním expediční list, na kterém je seznam těch položek, seznam produktů, do jakých objednávek patří a v jakém množství. A stejný expediční list máme i v mobilní aplikaci. Je tady seznam těch produktů, každý produkt může mít nějaký ilustrační obrázek, každý produkt může mít nějakou pozici, má nějaký EAN, po případě tady vidíte počet kusů, které zbývají pro expedici. Pokud nepoužíváte skladové pozice, tak můžete expedovat prostě podle pořadí, které vidíte v tom seznamu. To znamená, začneme s expedicí produktu číslo 1, vezmeme si do ruky jedničku, načteme čárový kód produktu 1. Aplikace přejde do detailu produktu, opět vidíme základní informace o něm a dole je seznam dokladů nebo seznam objednávek, do kterých ten produkt patří a množství, v jakém do které objednávky patří. To znamená, vidíme, že produkt číslo 1 máme dát do objednávky číslo 1 množství 2 kusy. Tak dáme tam jeden kus zatím, naskenujeme v krabici s číslem 1, dáme jeden kus. Dole se objevilo zelené okénko, kde je napsáno, co se právě stalo a vrátili jsme se zpátky na seznam produktů. Pokračoval bych opět produktem číslo 1. Vidíme, že opět máme dát do jedničky množství 1 kus, takže naskenujeme jedničku, dáme 1 kus. Pokračujeme jedničkou, můžeme třeba pokračovat 2, to je fuk. Musíme 2 máme dát do jedničky počtu 1 kus, takže naskenujeme jedničku, dáme 2. Pokračujeme zase třeba 2. Máme dát do 2 počtu 1 kus, takže naskenujeme 2, vložíme do 2. Teď budeme pokračovat se třeba jedničkou, to je jedno. Máme dát do 2 počtu 1 kus, naskenuju 2, vložím. Vidím, že produkt číslo 1 už je celý vyexpedovaný. Pokračujeme 2. 2 máme dát do 4 počtu 1 kus, takže naskenuju krabici s číslem 4. Radši si ji přiblížím. Tak. A vložíme do krabice číslo 4. A vidíme, že 2 už je taky celá vyexpedovaná. A když se podíváme na modul Balíkobotu, tak vidíme, že první a druhý už je kompletně zelený, kompletně vyexpedovaný, kompletně zkontrolovaný. Zbývají nám produkty 3 a 4 k té kontrole. Takže pokračujeme. Můžeme pokračovat třeba 4. 4 máme dát do krabice číslo 2 počtu 1 kus. Naskenujeme 2, vložíme. Pokračujeme zase 4. Naskenujeme, mám to dát do 3 počtu 1 kus. Naskenujeme 3. Opět změnělý, takže si to musím přiblížit. Vložíme do 3, pokračujeme třeba produktem 3. Máme dát do jedničky počtu 1 kus.
do jedničky. Další trojka třeba do dvojky v počtu 2 kusy. Tak vezmu rovnou 2 kusy té trojky a tady množství si změním teda 2 a naskenuju krabici číslem 2 a vložím 2 kusy. Jo, pokračuju další trojkou. Tak, vidíš, mám do 4 počtu 1 kus, naskenuju 4. Naskenováno, vložím a opět vidím, že produkt číslo 3 už je vyexpirovaný. Pokračuju 4. Tam zbývá 1 kousek do krabice číslo 4. Naskenuju krabici 4. Hotovo. Tak a vidím, že všechny produkty v mobilní aplikaci mám zelené a také všechny produkty v modulu balíka botu mám zelené. To znamená, vidím, že všechno mám kompletně vyexpedováno. Můžu expedici ukončit, potvrdit expediční list a můžu tisknout štítek. Mobilní aplikace podporuje skenování čárových kódů nejenom přes kameru, která je přímo v mobilu, ale také pomocí externí čtečky čárových kódů. Ideální je takováhle prstová čtečka, která se nasadí na prst a můžete s ní skenovat a zároveň máte tu ruku volnou, to znamená, můžete s tou rukou normálně pracovat. Ukážeme si to, spárujeme si tu čtečku s mobilní aplikací, zapneme si čtečku a mobilní aplikaci si zapneme externí čtečku přes Bluetooth, načteme seznam spárovaných čteček. Čtečka se jmenuje Barcode Scanner. Vyzkoušíme si spojení. Spojení funguje. Takže teď, když se vrátíme do aplikovacího seznamu, tak vidíte, že zmizelo to okénko, kde byl vidět náhled kamery. Ten už není, protože už ho nepotřebujeme. A když teď naskenujeme touhle čtečkou nějaký produkt, třeba 2, takto, tak ono to samozřejmě nepůjde vyexpedovat, protože ten produkt už je vyexpedovaný. Takže zkusíme jinou věc. Já ten produkt vydám třeba z krabice číslo 2. Vrátím se na seznam. Vidím, že produkt 2 není ještě celý vyexpedovaný, takže ho vezmu. Naskenuju ho čtečkou. Vidím, že ho mám dát do krabice číslo 2 v počtu 1 kus. Naskenuju krabici číslo 2, vložím produkt 2 a je to. To znamená, i touhle Bluetooth čtečkou prstovou můžete krásně skenovat čárové kódy. Nepotřebujete k tomu kameru na mobilu a je to samozřejmě výrazně praktičtější a výrazně rychlejší a pohodlnější to skenování. Teď si ještě ukážeme ty skladové pozice. Já jsem si tady připravil 2 regály, regál R1, R2. V regálu R1 jsou produkty 1 a produkty 2. V regálu R2 jsou produkty 3 a produkty 4. A všechny produkty, žádný těch produktů není zatím expedovaný. Všechny krabice jsem vyčistil a začínáme expedici znovu. Pro expedici přes skladové pozice je speciální seznam, kdy se vám veškeré produkty, veškeré položky schovají pod jednotlivé skladové pozice a můžete expedovat podle těchto skladových pozic. To znamená, začneme třeba s expedicí na pozici R1, rozklikneme si tuto pozici a vidíme, jaké produkty na této pozici jsou. To znamená, přijdete do skladu, přijdete k regálu R1 a expedujete produkty, které jsou na této skladové pozici. Budeme expedovat tou prstovou čtečkou, je to trochu rychlejší, takže už klasicky vezmu produkt R1, naskenuju, vidím, že ho mám dát do krabice 1, dám ho do krabice 1. Vezmu jedničku, naskenuju, dám ho do krabice 1.
vezmu další jedničku, naskenuju, dám do dvojky, dávám do dvojky. Produkt 1 je celý vyexperovaný. Jdeme na dvojku, pořád na pozici R1, jdeme na produkt 2. Naskenuju dvojku, vidím, že mám dát do jedničky, dávám do jedničky. Vezmu další dvojku, a ho dát do dvojky, dávám do dvojky. Vezmeme další dvojku, mám ho dát do čtyřky, dám ho do čtyřky a máme produkt 1 i 2 na pozici R1 vyexperovaný. Celá pozice R1 je vyexperovaná. Takže se vrátím zpátky na seznam pozic. R1 je vyexperovaná, je celá zelená. Když se podívám na expediční list modulu balíkobotu, tak je to taky celé pěkně zelené. A expedujeme pozici R2. Tam jsou produkty 3 a 4. Můžeme začít třeba 4. naskenuju 4, do krabice číslo 2. Tak, třeba 3, do krabice číslo 1. Zase třeba 4, a do krabice číslo 3. Zase třeba 4, do krabice číslo 4. 4 je kompletně vyexperovaná. Jiná 3. Do dvojky počtu číslo 2, takže zase vezmu 2 kousky produktu číslo 3. Tady si změním dvojku a naskenuju krabici číslo 2 a vložím 2 kousky. Další produkt 3 do 4, 1 kousek. Tak a vidím, že pozice R2 je taky vyexperovaná, všechny produkty jsou vyexperované. Když se vrátím na seznam pozic, všechno je zelené, vyexperované. Expediční list modulu je taky zelený, všechno je vyexpedované, všechno je zkontrolované, všechno je zelené. Zavřu a můžu tisknout štítky.